Tak jo, jsem zpět. Máš hrůd platý pupek, no a? Máš s tím snad nějaký problém? Jo, jo, to jo. Tak, fajn. Kde zase je? Šel jsem si tady obstarat ještě svoje nějaké věci. Tak. Fajn, počkej. Takhle. Takhle, jo. Tak co, jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že to moje drahá polovička vzdala, protože má krátké prsty na to, aby tam zdrhala před jedním bubakem. Tak si řekla, že to pro dnešek stačilo, pokračování když tak příště. No a my se vrhneme na San Andreasko. Ježišmarja, to je strašné světlo. Uber, kámo. Tak, a Uber. Tak, je to lepší, je to lepší. A ještě budu muset tady změnit. Ještě tady budu muset změnit informace o vysílání. GTA San Andreas. Tak. Rozlučkový stream z GTA San Andreas. Ježíš, to jsem nechtěl, nechtěl jsem přepnout scénu, tak. Dobývání území, kupování nebo vítostí. Tak. Proč jsem to zase přepl? GTA. Tak, super. Název změněný a můžeme jít na to. Tomasino, kde je moje osobní pozvánka? Na Discordu. Tak, bude ok, tak nevadí, aspoň jsem tě zastihl. Jo, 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 aspoň si to chvíličku zastihl. Tak, fajné. To jsem nechtěl, to jsem chtěl. Tohle teda pozavíráme. Tohle dáme teda semka. To můžu zavřít. Fajn. A v kolik zítra stáváš? Zítra stávám, až se vzbudím, tak se vzbudím. Jelikož zítra máme až noční, takže já můžu vstávat v kolik se mi bude zachtít. Tak jo. Přišel prcat rychlovku, to víš, jo. Já mám mezi prsty dlou, určitě, že já mám tady vlastně ještě jednu věc, moment. Který je to kabel? Doufám, že tenhle. Jo, tenhle to byl, super. Já jsem měl zapojený volant a ono se mi to tady trošku tak blblo. Dobré. Tak jdem na to, hele. Jdem na dobývání území. Jakmile spotřebujeme M4, tak budeme bojovat AKčkem. Tak co tu máme? Máme tu nějakou motorku? Ne, máme tu Supru. Fajn. Jak to, že tady nemáme káru žádnou? Nevadí. Takhle. Začneme od toho místa asi, kde jsme, ne? Začneme tu. No, půjdeme sem dolů a začneme to takhle pomaličku dobývat do kolečka. Když už jsme tady, ať to nemáme daleko. Já mám nekonečný... Nekonečný ten... hazicí přístroj. Ty hádej, že já neposlechl rotu. Co? Proč? Co s rotou? Proč? Co ti říkal rota, nebo co? A vidíš, roťák tu taky dneska není. Teda.
A to věděl, že bude dneska stream, já jsem ho oznal, já jsem to říkal a psal jsem to na Discordu. Tak fajn, co ten policajt zmizí, nezmizí, mohl by zmizet, že? A jak se můžu tady v klidu vrhnout, no hele, tady jsou dva, akorát oni jsou jenom dva, já jich potřebuju. Aspoň čtyři. Nebo tři? Myslím, že tři, ale já spíš pojedu tady první do území Balasu. Na území Balasu oni budou spíš tady, že se objevovat. Hele, tady vidím krásnou skupinku, oni jsou tu jenom dva. Oni jsou tu jenom dva. Hej, hoši. Tak pojď, kamo. Co, kde seš? Tak pojď. Hej, kde seš? Tam seš. Tak fajn, vyprovokovali jsme válku. Tak, super, to jsme přesně chtěli. To jsme přesně chtěli. Tak, tady si vezmeme to auto, hele, tady je srdíčko hnedka. Jo, oni už běží tady, oni už vyběhli tady. Fajn, tak si to auto tady tak postavíme jako z barikadu. A jdem na ně, tak pojď. Tak. Co, chcete ještě? Počkej, zbraň, zbraň, zbraň dělám. Tak, pojď kamo. Umři, ty taky umři, super. První vlna přežita, bodejť. Zdrhni kam, zdrháš, zdrháš, co zdrháš, tak. Vestu by to chtělo. Vestu, odkud přiběhnou? Odkud přiběhnou? Stama a tady je i Vesta, fajn. Tak si kleknem a jdem na to, pojďte. Pojďte, hoši. Umři, super, krásná práce. No tak, umři, tak je po tobě, teď ty. Přebíj, dělej, dělej, dělej. Tak, paráda. Poběž, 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 zbraň. Tady si čmajznem Vestu. Pojď, či hele. Brokovnice nic moc, tak zkusíme normální pušku. Tak, kde jste ještě, kde jste, tam běžíš, tam běžíš, tady pojď. Super, přežili jsme druhou vlnu. Vemem si teďka Akačko, teda M4 a půjdeme na M4. Úplnej kmotr, roťák má toho Mikuláše. A jo, vlastně jo, ano a co, jakože jsi nešel s ním nebo co? Pri, ale já tu jsou. No, to je co říct, no, to je co říct, Marku, to je pravda. To je pravda, že to je... Kam míříš, kamo, prosím tě, kde jste další? Kam seš? Hej, jeden proti několika a vy jste tací. Já si vlastně můžu vzít ty, že jo, já si můžu vzít svoje kamoše. Tak to je dobrý plán, vemem si svoje kamoše ještě. Ať je sranda. Hele, už je, to zmizlo tak těsně přede mnou, tak pojďte, hoši. A tam je Vesta. Cože, já jsem ho sejmul? A to jsem se na to ani tolik nesoustředil? Já jsem trefil totiž hlavu. Já jsem trefil jejich hlavu, proto to bylo jednou ranou. Tak, šup, pober to. Poberem peníze a zbraně všechno, tak hoši. A půjdem si pro svoje hochy. Tak, čapnu si tady auto. Jdu si najít svoje homies, nějaké, co? Ještě tu nejste žádní. A mě nepřečetl ten diskriminace, počkej. On mi říkal, že když bude tvá milovaná hrát Outlast, tak mě rozhodně nepozveš. Jo tak. No a... Tobě nevyskočilo zase upozornění? Čau kamo, počkej. Pojď, pojď. A pojď. Pojďte hoši, pojďte hoši. No sorry no kamo. Jsi dobrý střelec, děkuju, děkuju. Kamo, jak ti to říct? Podívej se za záznamu, no. Asi tak ti řeknu, vole. Tě si vysposunu, já jsem měl vlastně vysotočený ten monitor, že asi tak. Jo. Tak co, hoši, už jste tady? Už jste tady? Už jste všichni v autě, tak jedem. Tak doufám, že jste dobrý střelci. A jdeme dobývat území. Tak, jdeme hledat další, ale tu jsou hoši, dívejte. Tak, jasně, pojďte, pojďte, tak pojďte, hoši. Chcipni, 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 super, vyprovokovali jsme válku. Tak fajn, hoši. Hele, tam běží další. Dávejte si bacha, hoši, jo? Dávejte si bacha. Počkej, ty máš jenom nůž? Vy máte, počkej, vy jste... To je jenom jeden s nožem? No tak to je fakt strašně super.
To je fakt strašně super, že jste jenom tady vole s nožem. Nechcete si vzít zbraň? Proč si ji nevezmeš? Vem si ji, kamo. Nejde mu dát nějak zbraň? No. Super. Já si tady budete střílet. Tak, teď jste mi pozabíjeli celý můj gang. No, hovada. No jo, oni taky hoši běží s nožem, jenom to je... to je bída, no nic, jdem pokračovat, tak pojďte hoši, já vás musím pomstit. Asi se budeme dělat, jak budeme verbovat ty kamoše, tak budeme asi to, asi se budeme mířit na hlavy. Tak, super. Budeme muset prostě to, no, verbovat s dobrýma zbraní, a zbraně má dnes nože, musíme si dívat, co mají. Kamaráde, mně nic nepřišlo, pak kdyby ano, tak tu jsem. No tak vole, máš být přihlášený na Discordu, já už jsem to psal a máš to, a já jsem to říkal, že budu streamovat v neděli. Tak já za to nemůžu, vole, že já nevím co. Na Discord jsem to psal, na YouTube jsem to psal. Tady musím tebe pozabíjet. Fajn, ještě dva. Výborně. Výborně, území je moje, to se dobře poslouchá. Akorát by to chtělo nějakou vestu, no hlavně je tady srdíčko, takže si vezmeme srdíčko. Aha, to má prasknutou pneumatiku, no dobře. Tak, super. Máš seznam, koho všechno zlikviduješ? No, nejdřív Vagose a potom ty. A potom Balase. A bude celé území Grow Street. A tady tyhle feťáky tu nechcem. Tak samozřejmě z něho spadlo plno peněz. Tak si je pozbíráme, jo. Ecma. Hele, tady jsou kamoši. Hej, co vy? Tak, všem se... všichni ztratili hlavu. Chudaci. Chudaci, hele, kamo. Je mi tě líto, ale neměl jsem tady provokovat. Tak jo, pojďte hoši, hele, dnes už si na vás vezmu. Co, plamenomet? Ne, kam zdrháte? Kam zdrháte? Pojďte hoši. Pojďte. Tak, chcipni, chcipni. Au, nestřílej po mně. Tak, tady po mně budeš šít MPVčkem, jo? Au. Odkud? Tady. Tady seš, o, děkuji Ritlixi za 20, děkuji a nekecej, ty jsi dorazil. Dík moc, Ritlix. Dík Ritlix, potržítko za fajných 20 českých korun, tu máš na pár rohlíků smějící se smajlík. Dík moc, to je tak na 5 rohlíků, au, přebíjej, přebíjej. Umři, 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 umři. Tak jau, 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 to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Jak nemám vestu, tak to se mi nelíbí. Bez hlavy, bez hlavy. Výborně. Vestu, tam je vesta. Běžím si pro vestu, rychle si CJ, utíkej. GTA 4, co? GTA 4 bude až příště, teďka je rozlučkový se San Andreaskem. Jelikož minule, jak jsem hrál San Andreasko, tak bylo... Tak jsem dohrál příběh do konce, to se divím, že jsi tady na to, že jsi tu na to chyběl. Tak hezky se mi všichni postavte do rány, ať nemusím moc daleko mířit, tak. Krásně přebít. Výborně. Máme to, je to naše území. Tak, ještě si tu vezmeme vestu, ta se určitě hodí a srdíčko ještě by tu někde mohlo být schované, že? Vyberte mi hru, tady GTA 6, no. A to platí o mé mysli. Počkej, hned jsem se spletl, jo, jdu se na večeře, v pohodě. A když už jsme si psali na Instagramu, tak tě nic nenapadlo, že mé veškeré věci jsou tak akorát polo nefunkční vergly. No hej, kamo, ne, nenapadlo mě to, jak jsme si psali, jak jsem ti psal na Instagramu o připomenout stream. To mě fakt, kamo, nenapadlo. A hlavně to bylo takové, jakoby, to bylo jakoby takové z poslední... No jasně, super, dvě hvězdičky, to se potřeboval. To jsem potřeboval.
To jsem potřeboval dvě hvězdičky, vole. Tak, neotravujte prosím vás, jo? Počkej. Ty asi... Kam, co ty se tady, vole? K tomu pleteš, hoši. Tak. Tak, krásná práce, super. Takže, sorry Megalodone, no budu, říkám, ono ta akce to s tím, že zahráme spolu bylo, tak jako by to vzešlo z ničeho nic, jakože prostě za mnou přišla polovička, že jestli stáhnu tu hru a to, a říkám, no jak si to zahrát jako mimo, nebo si to zahrám večer na streamu, a ono, že ještě neví, že neví, a pak no, tak si to zahrám večer na streamu. Tak jsem to oznámil, no a bylo. A to bylo, myslím, po tom, co jsme si psali dokonce, myslím. Tak, pojď sem. Jo, to bylo potom, protože jsem nejdřív řešil s Ekem. S Ekem jsem řešil to. Hele, dobře, jsem ho strefil na takovou dálku, pojď. Tak, super. Ani nepřiběhal, jsem ho takhle trefil hezky z dálky. No, takže tak to bylo, no. Hej, kamo. Kamo, ty si tady hraješ na střelce? Tak se to dělá, kamo. Tak se to dělá. Vidíte, hoši? Tak se střílí. Kde seš? Hezky, no. Jak zdrají, ale to mě nejvíc baví vždycky. Umři. Tak, přebít. Výborně. Nahoře další. Super, co ty? Ty to vzdáváš? Tak, teď no jo, teď po mě půjdu Benga, že mám dvě hvězdičky. Samozřejmě, no jo. No jo, hele, počkej, Benga, udělat, když už, tak si udělám aspoň z vás srandu, ne? Počkej, pojď sem. Pojď sem, když co, když na tebe takhle? To nepůjde asi, co? Počkej, nemám ten, toto. Dobře, no, tři hvězdičky. Au, potřebuju auto nějaké, potřebuju auto a paint shop. Napísej, já si hned se napiju. A dobře, Rytlik, si příští stream bude GTA 4. Když jsi teda vybral další hru. Ježišmarja, čtvrtě pod útokem. A já to teď úplně jako asi se mi nehodí, když mám tady, vole, za sebou tři hvězdičky policajtů. Je to někde aspoň blízko paint shopu? Je to blízko paint shopu, dobré, takže tam pojedem. Takže tam pojedem a budem doufat, že nás Benga zatím nesestřelí. Nebo aspoň, že to auto nám nezničí. Tak. Hop. Další. No super, to jsem přesně chtěl. To jsem přesně chtěl. Dobrá, no, nevadí, přišli jsme o zbraně, tak si koupíme nové, no co. Však jich máme dost. Ty vole, taká trapná smrt, ty vole. A teď prachy neřeším, takže na co si to načítat. Hej, ale chtělo by to něco. Chtěl jsem motorku, no a dobře, tak si tady vezmem. Já už se teda napiju, abyste neřekli. Tak doufám, Rytlixy, že jak dorazí, jak GTA 4 budu hrát, že ty vole dorazíš a že to počítej ammunition, já musím tam, že do ammunitionu, tak doufám, že dorazíš a že se budeš dívat, ne že se objevíš jednou za uherský rok, jako to je teď je poslední dobou. Tak. Ammunition, jedem si nakoupit nějaké zbraně a pokračovat dobývání území. Tak. Vemem si na to taxika, nejlepší auto je taxi na to, že? Dopravit se někam. Tak. Ale jo, těším se. Hej, já tam srazím ženskou a nic a v pohodě. Nabourám do policajta a v tu ranu mě pronásledujou. Hej, teď na vás nemám čas.
Teď na vás hoši nemám čas, teď si jdu tady koupit zbraně. Tak, děkuji. Chci obyčejnou pistol, děkuji. Na zahřátí jenom, takhle hezky z toho nábojů. Tak, děkuju. Teď chci... Ne. Chci tady mikro SMG. Přesně. Přesně. Tak, 500 aspoň. To bylo nějaké krásné kulaté číslo. Po kolika ti to kupuju? Jo, 500, super. 500 a samozřejmě z útočné M4. Výborně. Aspoň 1000 nábojů. 400, 150, že kupuju. 700, 850, 1000, výborně. To je krásné, krásné číslo. A počkej, ještě brnění. Brnění, aspoň jsem se zbavil toho boxera, toho nože a těch, jo, sice jsem přišel o nekonečný hasičák, ale k čemu by mi byl hasičák, že? K čemu by mi byl hasičák, řekněte mi, to mezi tím zmizli hezky policajti. Dobře, tak si použijem svůj nabouraný taxík a jedem. A jedem. Tak. Pokračujem teda dál, tak tady, když už jsme tu, tak budem tady hledat. Tady budeme hledat válku, hele, tu je policajt, to mě nezajímá. Já hledám ty chuje ve fialovém. Kteří si říkají balas, hele, tady je jejich auto. Ale tam týpek, tam sedí jenom dva typci, že? A hele, tu jsou dva. Tu jsou dva. Tak pojďte hoši, hej, kamo. Pojď sem, cipni. A nějaký kamoš, co? Dobře. Žádní kamoši? Ha, tak najednou ti policajti prostě úplně nezájem. Ach jo, najednou, ne, dobré, on zastřelil jenom dva. Jak nám je tady fakovalo. Policajti asi jenom... Ej, co? Jak to, že je zase mám? Jo, to asi jak jsem přejel tu ženskou tam, jak mi skočilo pod auto, že? Ale když mě prostě z ničeho nic přestali pro následat takové. Jo, dobré, on zabil jenom dva lidi z gangu, toho nechte být, to je v pořádku. Ale jakmile zabil civilistku, tak ha, tady jsou. Tady je krásná skupinka. A po nich nejdete, že? Sypni, tak. Fajn, co je policajte? Tak. Já jsem zabil policajta a přestali mě pronásledovat, to je fajné. Jo, bo válka gangu, tak jo, hele, tady je dobré schovat, tady se můžu takhle hezky schovat. Tak pojďte, hoši, pojďte. Tak dělaj si prdel. Tak, já tady válčím. Tak pojďte, hoši, cipni, cipni. No tak, pojď. Tak, výborně. A co vy, Benga, co vy se tady... Co vy tady jezdíte jak trotlové, co? Co tam hrajete nějaké ty s řidítkama? Nějaké krasové jízdy? Nácvik, vole, na den otevřených dveří pro rodiny? Tak. Hezky, pojďte. Se mi vyhnu moje kluce, jo? Tak, cipni. Tak, přebít. Tak, výborně, přežili jsme druhou vlnu. Jo, vy tady střelíte z auta. Tak, pozbírám si vaše zbraně. Tak, krásná práce, fajn, teď si tady doplníme vestičku. Vezmeme si M4 a jdem na vás. Tak, hlava dole, ty si taky po tobě. Super, a ty tady. Ty dolů. Tak ty hoši, přebit. Tak, fajn. Území jeme, to je dobrá zpráva, to je dobrá zpráva, tady si pobereme ještě. A proč tady jezdí balasovské auta? To se mi moc nelíbí. Ale to nevadí, to je zatím jedna část balasu, ale fajn, takže tady ještě musíme najít další. Další ten, no. Nazdar, tak jak dopadl Outlast. Outlast, vole. Tak jako, jo, celkem dostali jsme se do jednoho bodu, kde přítelkyně zjistila, že jí
se to prostě blbě ovládá a to, tak jsme to, tak to vzdala. Tak jsme se přesunuli na tady rozlučkový. Na rozlučkový stream s GTA San Andreaskem. A snažíme se tady vyprovokovat války. Tady ještě prachy poberem. Dobře, to si... Jo, to se tady mezi sebou tady jde ten poprat, to se mi... Tak policaj střílí rychle dolů, ale tady je hvězdička, to je dobré, to je dobré. Hele, dívej, tady zabijeme toho dílera. A hned si tady takhle, hele, dívej, kamo, jak on po mně běží, běží po mně, běží po mně, běží po mně, střílí po mně a ty bum. Už ho nezajímám. Hele, tady jsou hoši, tady jsou hoši. Hej, kamo. Vyprovokoval si válku gengu. Krásná práce. No, zdrhejte, zdrhejte. Tady, no, tady holka chudák přišla k úhoně, no ale připletla se, kam se neměla připlést, tak a já je nevidím. Ale oni určitě vidí mě, jak známe GTA logiku, že? Tak to je hoši. Tak, umři, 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 super. To byla easy první vlna. Tak, pozbíráme si penízky. Počkáme na další vlnu. Tak, tady jsou. Tak. Proč se schováváš, kamo? Hej, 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 počkej, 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 počkej. Tak, tak, pojď, pojď sem. Pojď sem, pojď sem. Tak, super. Super, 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 tak se mi to líbí. Hej. Umře, počkej. Op, tak to se moc nepovedlo. To se tady moc nepovedlo, bo jsem si sám sebe ubral, dobře. Zničil jsem si celou vestu, ale to nevadí, snad jí tady někde najdeme další. A já myslím, že jste to zdali kvůli strachu. To ne. Nebo teda aspoň já jsem se u toho nebal. Ale přítelkyně se dvakrát, párkrát dobře sebou škubla. Je z toho, jeden klip z toho je a já pak ještě z toho vytáhnu druhý klip. Jak se lekla poprvé. Dělej, no tak. Umři. Tak, výborně. Pozbíráme všechno, co máme pozbírat. Tak, a rychle pro tu vestu. Kde je ta vesta? Neříkej, že zmizla. Ona se despavnula. Ne, nedespavnula, je tady furt. Je tady furt, tak se mi to líbí, krásná práce. Tak, půjčíme si tady auto. Půjčíme si tady na chvíli auto a jdeme dál. A dobrý večer, spolek, na nazdar, šroťaku, vítej, vítej. Pán je vyspinkaný po včerejší akcičce. A co, stáhneš ten snížený mod do GTA 4? Samozřejmě, že ho stáhnu, slíbil jsem to taky, jo, stáhnu. A to bude příští stream a uvažuji, jestli ho uděláme zítra před šichtou. A nebo až v úterý po první šichtě. To je otázka, uvidíme, co bude zítra. Tak, hledám další balasek, kterým aby jsme mohli vyprovokovat válku. Tak, hoši, kde jste? Kde jste, hoši? Nějakou skupinku by to chtělo. Co, ve 2020 se tady nikde neobjevujete? Co, nemáte tady nikdy žádné srazy? Žádné srazy balasů nikde nejsou? Tak, tady jste, kamarádi, tady jste, tak pojďte, hoši. Tak. Proč se oni byli mimo? Oni byli mimo území. Tak, rychle pryč. Rychle pryč, dokud máme jenom jednu hvězdu. Tak, takže tady musíme najít nějakou skupinku. Tady musíme najít nějakou skupinku, oni byli mimo to území, tím pádem jsem jakoby nevyprovokoval válku. Fajn. Tady je jedno, ne, to není on. Teď jsem přijel z druhé akce, vole. Psal jsem 4 a 5, spal, naspal jsem 4 až 5 hodin a plně jsem fresh. Jo, to je, počkej, jak to, že jsou tam balasové a jsou na mém území? To je moje území, hovada. Proč se tam ještě spavnujete?
Jo, tak někdy to tak stačí, víš, jak spát takhle málo a člověk je pak ready úplně na pohodu. Tady jsou, oni jsou tu jenom dva. Oni jsou tu jenom dva, hej Bengi, a to jako po něm ne... Schválně, jo, běží od těch, běží za mnou a střílí po mně. Oni střílí kolem toho policajta a nic. A ještě zdrhají. Ty vole, a teď je, ale zastřelí mi, ale budu střílet po nich já a policajt jde po, ale policajti jdou po mně. To je nespravedlivost. Dáš mi parek, dík. Díky, kamo. No nic. Nějací balasové nebo všichni zdrhli? Všichni jste zdrhli, co sračí? No jasně, jasně. Já jsem nic neudělal, oni stříleli po mně první a jsem se jenom brání. Pokud si odpovídal, tak mi volala mladá, tak jsem neslyšel. No, říkal jsem, že občas to stačí, ty 4 až 5 hodin. A člověk se cítí vyspanější, než spí třeba 8 hodin a tak. Tak jsem nečekal, že to bude tak náročné, tyjo, to dobývání území. Tak tady měl být někde paint shop, ne, pokud se nemělím je. Tady máme tady koupený ten baráček, nebo tady nemáme koupený ten baráček, co? Nemáme ho koupený. Tak to hned napravíme, hned to napravíme. Já se něco zbavím teda těch policajtů. Tak jsem přijel z Mikuláše právě, že... Jo, on Kovis psal, no, že mi ho připomínal, že zbyl na, že měl dneska toho Mikuláše. Tak, fajn, hele, tady je hnedka skupinka. Tak, chcipněte. Chcipněte, hovada. Tak, uhněte, projíždím. CJ projíždí. Tak, wow, kolik to stojí, 20 tisíc nebo 30 tisíc? Kolik to je? 30 tisíc, ježišmarja, to je zadarmo. To je zadarmo, a ještě to auto u toho, jak stojí, to je super. Jsem se, vole, vyspal, objednával dárky, všechno, teda, ty jsi byl produktivní. Hej, co? Proč? Stůjte, hoši. Proč mi to zrušilo válku gengu? Hele, tady jsou. Pojďte, hoši, pojďte. Hele, když už jsem si tady koupil baráček, co? Sypni, ajzle, až zrovna musím přebíjet, tak. To bylo všechno? Nikde další nikdo? Ach jo. Ach jo. Já chci válku gengu. Hele, vrtulník. Pak můžeme lítat s vrtulníkem tady. No, s vrtulníkem pak budeme lítat a jak budeme kupovat nemovitosti. Hele, tady jsou. Tady jsou oši. Dobrý večer, pánové. Tak, výborně. To jsem přesně chtěl udělat, vyprovokovat válku gengu. Tak, tady si zastavíme naše auto. Budeme, nebudeme flexit, že máme 3 miliony. Budeme tady hezky jezdit s sráčkou autem. Tak, hele, akorát tady si na vás vytáhnu tohle. Výborně, auto zlikvidované. Co vy, hoši, zdrháte? To bych doporučoval. Jak mu ta hlava upadla na takovou vzdálenost. Ten. Takže jsem nic nestihl zatím, v pohodě. Počkej, udělal jsem si oběd na zítra a standa, ať přijdu místo, asi sranda, ať přijdu v jednu místo ve 12, takže jsem si chvíli zahrál Cyberpunk a mohl jsem jet. Jo. Však v pohodě. Občas jsou takové náročné dny, no ale možná proto se necítíš tak unavený, bo ses nezastavil celý den, to máš také dobré. Já to tak tež tak mývám, že já dokud se nezastavím, tak jsem cítí fresh, ale jak se zastavím, tak v tu ránu vole konec. Tak v tu ránu bych spal, a nebo víš jak den, kdy celý den kdy nic nedělám, tak prostě jsem unavený víc, než když den kdy něco dělám. Standa je správně. Tak počkej, tak to nechápu. Udělal jsem si oběd na zítra a standa, ať přijdu místo... Jo, standa ten, jakoby ten asi s kterým... Ten s kým Mikulášem, chápu, aha. Aha, mi nedošlo, že píšeš jméno toho nějakého svého známého, nebo co to je zač, nebo pořadatele. Hele, hoši.
Výborně, výborně, výborně. Tak, pozbíráme si náboje. Tak, super, děkuji, akorát jsem si zrušil svoje auto. Zrušil jsem si svoje auto. To nevadí, tak si půjčíme třeba tady tohle auto. Ať tu neblokuje provoz. Hej, už jdu na to, už ho vezu zpátky. No a jako včera za barem jsem dal 7 rozpustných kafí, ale usnul jsem hned. No tak jako jasně, no tak. Kafe tě probudí jenom na chviličku, víš jak. Ono jak dlouho nespíš, tak jí káva moc nepomůže. Káva je spíš na nastartování toho organismu, ne aby tě jakoby vzbudila, víš jak. Takže se vyspíš a káva tě jenom jakoby povzbudí k tomu, aby byl fresh. Naše čtvrť je pod útokem, oh bože můj. Já se tady věnuju, tady tomuhle, a ne ještě tady jezdit bránit svoji čtvrť. Ach joši, už aby bylo všechno moje. Počkej, když bude všechno moje, budou ty útoky pokračovat nebo ne? Dobré hodiny, že? Umím už čepovat pivo jak profik, no vidíš kámo. A pak čepoval si klikou nebo pákou? Protože pokud abys čepoval pivo jako profik, tak musíš čepovat teda pákou. Ne, počkej hovno, klikou, jo. A která část čtvrtí je pod útokem? Tady. Tady ta část je pod útokem. No dobře, tak budeme pokračovat v boji tady v téhle části, když už jsme tu. Tak. Fajn, jdem tu dělat pořádky. Kurva, auto hoří. Tak, jeden dole, další dole. Tak, super, ochránil jsem. Tak, fajn, pobereme tady všechno, co tu bylo. A srdíčko by to chtělo, nevadí, srdíčko získáme hnedka, jak přežijem první vlnu. Tak hej kamo, tady v tom otí nikdo neseděl, jak víš, že jsem ho ukradl, to když bylo moje. Jak to můžeš vědět kamo, že jsem to ukradl, když v něm nikdo neseděl. Tak, čaoši. Ne, nic. No zase byli mimo, že? A tady jste. Jeden. Druhý, super. Válka je vyprovokována, přesně to jsem chtěl. Co to tady je za sněm, tyjo? Aha. Přijde tvoje auto? Já myslím, že to bylo auto toho gengu. Tak oni asi vystoupili z jednoho auta, no nevadí. Tak, jedem, hele. Teď oni střílí moc blízko nádrží a to se mi nelíbí. Ale vlastně oni nemůžou prostřelit nádrží, já to můžu... To můžu jenom já. Cikni. Tak, hoši, teď si musím dávat na vás bacha. Teď si na vás musím... Tak, a běžíme rychle. Hej, běž si, Jay, běž, utíkej, tak. Pojď, já jsem se dal do policejních motorek, teda do policejních aut, že mám tolik brokovnice, že mám 14 brokovnice. Neměl jsem policejní auto, tak odkud, z čeho mám brokovnici, kdo měl brokovnici? Nevím. Jo, sekra peče cukrový rohličky, víš? Tak. Fajn. Jo, za mnou, tady jste hoši. Tak, na mě si nepřijdete. Tak, pojď. Super. Teď tam jsou. Zdrháte pryč? Ne, jdete ke mně, tak pojďte další. No, uzina tam nedostřelí. Tohle tam dostřelí. Výborně. To byla teprve druhá vlna? No dobře, no. Ale auto bych chtělo opravit. Tak ho než přijdou, tak ho zajedeme opravit. Tak. Akorát by to chtělo nějakou vestu, že? Opravíme auto a vrátíme se tam.
A jedem. Tak. Super, valíme, valíme, valíme. Tak. Tak, super. Srdíčko vzaté jen tak, ale sice jsme to... Sice jsme přišli o auto, ale to si myslím, že zatím bez nevadí, jelikož srdíčka a vesto... Srdíčko... Zdraví prostě máme doplněné a vestu máme taky plnou. Tak já si myslím, že spokojenost. Tak. Výborně, sice jsme přišli o vestu. Sice jsme přišli o vestu, ale máme u zemi. A nebude tady asi ležet ještě vesta. Jo, tam leží, super, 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 super. Byste ji mohli utéct tenhle týden, či? Ale ten víkend utekl jako Bruntal a byste ji mohl utéct tenhle týden. Ve středu jsem pozval na večer na další akci. To máš fajn, hele kamo, my už jenom 14 dní a máme celou závodku, což mi připomíná, ještě nemám furt natočenou tu upoutávku na 24 hodinovku. Hej. Hoši, klidek. Klidek tady, jo. Klidek, klidek, jo. Úplný klidek, žádné stresy. Žádné stresy. Hele, dívej, tady začnu opravit tohle auto. Dáme dneska Fonko, dáme Kovis. Vykoupu se a můžem. Ježišmarja. Tak, super. Tak se mi to líbí. Přebí. Sypni. Kde jste? To je policajt. Nepotřebuju tě, policajte. Tak, sypněte všichni. Tak, umři. Kam zdrháš? Tak, super, tady si doplníme zdraví. Sice nevím, jak to, že jsme o něj přišli, ale... A jo, vlastně, bo oni nám dali, že tam jak ty výbuchy a všechno, že... Tak, cipni, cipni, cipni. Já přemýšlím, jestli si vememe tady to SMGčko, anebo jestli budeme střílet furt tady uzinou. Co je lepší? Je lepší je M4, že? Tak pojďte, hoši. Tak pojďte. Nezdrhej, kamo. Stejně mi neutečeš, tak proč drháš? Tak počkej. Lego či, ale říkám si, mi to tady bude hrozně chybět. Tak fajn, teď mám stejně nejradši. Jo, teď mám stejně nejradši. Je to prostě takový divný od narození, žiju tady. Hej kamo, já jsem měl ten samý pocit, že jsem se přestěhoval z Brna zpátky. Z Ostravy. Ježišmarja. Ty, já jsem dostal teď jako brutální sodu. Já jsem teď dostal brutální sodu. Tak moment. Přežil jsem druhou vlnu. To je fajn, ale třetí asi nepřežiju, dokud nenajdu nějaké zdraví. Protože tam je vesta, tam je vesta. Tak, oni jsou tam vzadu, to je dobré, tak já přejedu sem. Tady si čmajznu vestu. Ale... Zdraví nikde, no nevadí, tak je budeme střílet takhle zpovzdálí. Zhební. Ty vole, ten respekt už je fakt jako tak velký, že se mi nevejde ani už ten ukazatel na něho. Tak pojďte, kamoši. Buďte hodní, výborně. Tak se mi to líbí. Teď najít zdraví jenom. A vestu. Vesta je tam vzadu, to je v pohodě. Hoši, máte nějaké zbraně? Můžu si vás najmout, nebo budete zase chodit jenom s nožem? Tak, vesta a zdraví. Je to takový divný, od narození žiju tady a najednou Praha. No jo, takže já jsem to měl, vole, taky podobně, jak jsem se odstěhoval z Ostravy. Bylo to taky divné, hele, ty máš nůž, ty máš pivo, takže vy nic, vy jste takový k hovnu. Takže to, no a jak jsem se teďka nastěhoval zpátky tam, kde teď bydlím? Je to místo,
je to místo, kde jsem v podstatě, jak říkám, kde jsem vyrůstal celý život. Ale... Sorry, Hoši, tak. Super, mám vás dva. A dalšího, hele, někdo, kdo má zbraň? Hele, kamo, tebe ještě nemám. Tebe nemám. Tak, a mám všechny tři. Mám všechny tři druhy. Ne, druhy. Toto je auto jenom pro dva, ale... Hoši, potřebujeme nějaké auto pro čtyři. Asi taxíka, no. Tak si vezmem taxíka. No a... Jak říkám, no, je to... Hej, kde je ten kamoš? Nám chybí jeden člověk. Nám chybí jeden člověk. Tady ten typek s nami nechtěl jít, tak počkej, tak si ho vezmem sebou. Všechny tři druhy člověka. Jo, jo. Všechny tři druhy gengu jsem chtěl říct, no, tak děkuju. Ale furt jsem vítan na ty klasické akce triatlon, teď turistky mi včera řekli, že by rádi, kdybych jim pomohl na pivní pochod. No vidíš, tak když si nechá let, však Liberec a Praha není tak od sebe daleko. A kámo, já jsem byl jako šťastný, že jsem se vrátil zpátky do Ostravy a tak, takže... A hlavně jsem se vrátil sem na tohle místo, kde teďka bydlím. A jako pokud bude možnost třeba někdy v budoucnu ten byt odkoupit, tak bych ho úplně zcela rád klidně i někdy odkoupil. Abych tady i umřel, jak se říká. Takže kdo ví, co přinese čas. Tak, doufám, že to... Protože když si ten byt odkoupím, tak budu mít jistotu. Hele, tady jde gang. Jo, už tam jedu za něma. Dobrá. To byly jenom dva. No tak ho sejměte, hoši. Super. Akorát asi takhle válku gengu nevyvolám, co? Takhle asi válku gengu nevyvolám, dobře. Spavněte se tady, nějaká větší skupinka tady jste. Tak. No, oni jsou mrtví už, no dobře. Tak takhle taky válku nevyvoláme, nastupte hoši, hej kamo, on je pod, já jsem ho taky přejel, nebo? Nastup kamo. Kde seš? Hej, vy jste mi tady přejíždíte přes... Hej, nepřejíždíte mi kamoše. Já jsem si asi jednoho zastřelil, co? A jednoho mi teďka přejelo auto. Dobře, hele, co je ty? Fajn, dobře, chápu. Chápu. Jedu do paint shopu. Takže tu nejspíš budu max 4 víkendy za rok. Spíš přespání někde budu muset řešit. Hele, v klid, tak to dívej, pokud třeba ti, co ti budou nabízet ty akce, tak třeba... A budeš ti třeba nabídnout nějaký nocleh nebo tak, víš co? Hej, úplně, jak pán jsem tam zadriftoval. Fajn. Tak jdeme hledat balase. A zkusit vyprovokovat válku. Tak, hej, a ten Rytlix je tady, nebo jako jenom dál vyberte mi hru, hej, ne, já jsem fakt zvědavý. Jestli příští stream na Vyberte mi hru, jestli tady bude nebo ne. To jsou stejně jenom dva. Kam jedete, nebo za kým jedete? Tak, stejně tady už není jejich území, tak otočka a jedem. A jedeme dál! Tak. Někde jste, co? Balasové? Ať si tady zaberu poslední území, poslední kousek území tady. Tady budu jezdit do kolečka jak trotl. Není nějaký cheat na to, až se spavnuje víc těch? Víc gengu? Víc členů gengu na ulici? Už tady nejsou nikde. A tady jsou. Tady jsou hoši. Tak pojďte. No. Tak se mi to líbí. To je vončo.
Tak pojďte, hoši, kde jste, kde jste? Tady je první vlnka. Tak pojďte. Tak pojďte, super, jeden dole. Druhý dole. Třetí dole, policajt radši jde pryč. Co ty, hej, dobře, tak na tebe si vezmeme tady M4. A hezky tě takhle odpálíme. Ha, ten policajt si tady v klidu čekal na zelenou, úplně jak kdyby se nechumelilo, však pohoda, však pohoda. Tak jdeme dál. Umři, umři, hez. Pěkně, hlavě, hej, škoda, je tu nějaké počítání, kolik jsem dal, hej, schválně. Zbraně, ovládání jsou... Současné ovládání zbraně M4000, úrovně zabija, gangster, bojová brokovnice slabý, samopozebení, zabiják. Vystřelených nábojů, použito výbušní střely, které zasáhly cíl. Ostatní... Odehraný čas, 20, počkej, 29 hodin? To jsem dohrál za 30 hodin, to je dobré. Hej, jenom 30 hodin se to hrál. 63% hry máme splněné. Přelakováno vozidel, nejoblíbenější, nejméně, počet návštěv tělocvičny, výkony. Tady asi nebude jakoby nějak... Tady asi nebude nic, jakoby s kolik jsem dal hlav, co? Tak. Pojď. Přežil jsem druhou vlnu, to je fajn. A jinak, jak tam máš tu hru do 500 a do 1000, tak to bude streamovat dokonce, když to bude příběhovka. No, asi s největší pravděpodobností, jo, vždycky se každou hru, co streamuju, snažím hrát nějakým způsobem dokonce. Já právě se chci... Právě se chci dát, nechat hlasovat, jestli teda nějak jako ukončit už Car Mechanica. Nebo ho dohrát s tím, že dohrám aspoň ty příběhové hry. Protože zatímco nechávám vždycky hlasovat o jestli chcete Car Mechanic, tak většině asi hádám, že se vám moc jako do toho nechce. Že vás to moc nebaví, takže teďka přejedeme pokračovat sem. Takže právě uvažuji, jestli to ukončit a začít novou sérii, třeba ten Gas Station Simulator. A nebo jestli prostě pokračovat v Car Mechanicovi. Jo, jinak ty traky nemáš v plánu nějaký den? No určitě, určitě můžeme dát nějaký den traky, kamo, ty... Hej, děláte si prdel, kde, ježíš, Vagosové nás, na nás útočí. Já bych dohrál Car Mechanic, fajn, takže hele, teďka dal ten Ritlix, vyberte mi hru a říkal GTA 4, takže příští stream bude GTA 4. No a... Potom dám teda po GTA 4 dám Car Mechanic a nebo ETSko, záleží jak to vyjde na dny. No a pak bych teda dohrál toho Car Mechanica, no a jak dohráme Car Mechanica, tak se pustíme na ten Gas Station Simulator, už se na něho celkem aj těším. A už by to chtělo změnu, už zase vlastně teďka bude celkem dost nových her, bude GTA 4, bude pak ten Gas Station Simulator. Sorry Bengo, já musím je třeba v tom posledním hlasování, jestli Long Drive nebo CMS, tak jsem hlasoval pro CMS. No jasně, ale jak říkám, většina přehlasovala na Long Drive, no. Já to právě sčítám i s hlasováním na Discordu. Jo, takže prostě i beru lidi na Discordu. Tak, počkej, au, oni mají brokovnice. Oni mají ty hovada brokovnice. Tak, au. Střílíte tady, jo. Předí, tak sejmi ho. To je poslední, že? Jo, to je poslední, výborně. Výborně. Hoši, dobrá práce, dobře jste se tu o to postarali. Tak pojďte se mnou, ne? Pojďte se mnou. Tak co, už vás mám všechny? Hej kamo, půjčíš mi auto, pojď. Já mám všechny čtyři? No jo. To bych chtěl autobus, ale já vás nemůžu vidět všechny. Tak já vás nemůžu vzít všechny, hej kamo, sorry. Sorry kamo, budeš tu muset zůstat.
Budeš tu muset zůstat, bo už tu není místo. Fajn. No, dobré. Co asi odpojíš, že hádám. Hele, to... Tady jsou jenom dva, oni jsou jenom dva. Hoši, nechte je, to je zbytečné, to je teď zbytečné, my potřebujeme aspoň tři. My potřebujeme minimálně aspoň tři, aby tady byli, což je, tady jsou jenom dva. Hele, tady jsou, pojďte, hoši. Uziny, tak pojďte. Chcipni. Aha, ale to jsem zase... No, sorry, já jsem si zabil vlastního. Vy super, vyprovokoval jsem válku, to jsem přesně chtěl. No, přežil nám jeden chlap. Jenom středu a pátek nemůžu, víkend další, hele, nevím. Hej, v klidu. Tak to dáme třeba ve středu, no. Počkej, středa, pátek nemůžu, si psal, tak úterý, čtvrtek můžeš, pondělí, úterý, čtvrtek, no zítra určitě ne. Pokud zítra budu streamovat, tak budu streamovat z toho GTA 4. Hele, Bengo, prosím tě. Neser. Já tady musím pozabít tady ty šuliny. Tak pojďte. Tak jdeme. No tak pojď. Ježišmarja, kam zdrháte? Kam zdrháte, prosím vás? Pojď blíž. Tak, krásná práce. Pojď, kamoš. Kamoš. No, výborně. Přežili jsme první vlnu, dobrá zpráva. Takže buď úterý nebo čtvrtek, dobře. Tak bych to spíš asi viděl na čtvrtek, ale domluvíme se a uvidím, jak na tom budu s energií po noční. Doufám, že nepojede vlak. To by nebylo moc dobré. Akorát se mi nelíbí, že běžíte z obou stran. Bo na mě střílíte. Hej, kličky. Tak pojď. Tak, výborně. Brokovnice, jedna rána, tak pojď, kamo. Hej, dobré, já si přehodím ty uziny. Ale musí tady to SMGčko velké, ne mikro, ale velké. A je sranda, už tady s tím tohle mám úplně na maximum. Tak si jem SMGčko. A to mám taky na maximum, tak to je dobré. Tak to je dobré, že to mám na maximum, ale dlouho jsme ho neměli, tak si s ním zastřílíme chvíli, co? Však jo, tak jo. Hej, Kovis, a můžu se tě prosím tě, hej, jako, pro, je, fakt teď chci, jako, teď bez srandy normálně, jakoby myslím to vážně, a chci slyšet fakt, jakoby od tebe rozum, normální, logickou odpověď. Proč si nezaložíš ten Discord, nebo v čem je takový problém? Si založit ten Discord, jako to se ti, to seš fakt jako doopravdy tak líny, nebo vole, se ti ten Discord jako ne, je zbytečný pro tebe, nebo z jakého důvodu, proč ho nechceš? To není, že by se ti, a podle mě to není, že by se ti nechtělo, ty prostě jenom nechceš. A mě by zajímal důvod, proč. Normální, jakoby fakt plnohodnotný, jak to nebo jak to říct, prostě smysluplný důvod. Tak, krásná práce. Výborně, tak jo, hele, zdraví si zajdem doplnit. A jdeme dál, teda tady hledat konflikty. Jdeme vyhledat nějaký konflikt. Hele, tenhle hotel moc dobře známe, že? A může mi dovnitř. Hej, já jsem tam snad nikdy nebyl, jakoby mimo misi. Jak to vypadá? Je tady něco, když tu jsme jakoby mimo misi? Nebo to je prostě